Čau, já vás zdravím u nového videa a taky prvního videa v roce 2024. Takže bych vám chtěl popřát všechno nejlepší do nového roku a nový bikerské sezóny. Co nejlepší zážitky na bajku, ale i mimo bike. Hlásím se vám tady z Kanárských ostrovů, kam jsem odletěl, odmigroval asi před měsícem. Už skoro 4 týdny tady jezdím jak na svém endurku, tak i na novém gravelu. A chtěl bych vám tady v tom videu tak nějak říct, na co se chystám v roce 2024, jak jsem si tady pojezdil, potrénoval a tak nějak vám tady i ukázat tady ten svůj home trail. Si říkáte, když už tady jsem tak dlouho, jak to, že ještě nevyšly jiný videa. No, je to tady takový docela náročný. Já jsem vlastně šatloval snad jenom jednou, zbytek toho jsem šlapal tady sám po kopcích, takže jsem vlastně měl dost starostí s tím se tady postarat sám o sebe a na to, abych točil vlogy, takže to bylo hodně o tréninku. Nicméně pár videí jsem natočil z helmy, takže vám je tam teďka pustím, mezitím vyjedu na kopec a pak si dáme tady společně tenhle ten trailík. Tak doufám, že se vám záběry líbily. Já jsem mezi tím vyšlapal tady na první kopec, no není to zdaleka ten nejvyšší. Občas jezdím až tamhle do té mlhy, což teda není vůbec zadarmo. Většinou to je tak 4 hodiny šlapání, ale pak je to 2000 vejškových dolů, takže fakt super tréninková trasa. Tak jo, jde se na věc. Tak. Začíná to tady takovým slepým skokem, takže trochu neskočit do bodláků jako já. A i ta první rovinka má pár takových zákeřných zatáček, který vypadá jako, že můžete jet skoro bez brzd, ale na tomhletom prašným podkladu úplně nedrží. Tak, první switchbacky
hezký kamenitý. A tady asi nejprudší část tohohle trailu. A přes tuhle přehradu na druhou stranu. Trochu šlapačka, když se to jede na čas, je to docela záhul. Občas to tady jezdí i XCčkaři, ty časy nejsou vůbec špatný na Stravě. Tak, další dváček. A bejčíme dál. Tady udělali krásný nový skočky. Když tady byla rovina, teďka je to mega zábavná sekce. Tady je takový hip jump. A poslední dva. Mega. Jinak možná si říkáte, že už je takový trochu šero, když se kouknete, je skoro 6 hodin večer, takže další výhoda na trénink oproti Česku. Světlo je až někdy do 6:30, takže to je úplná lambáda. I když dneska je trochu zataženo, ale stejně na tričko bomba. Takže jdeme do trailu zpátky. Tady je nálet docela ve speedu. Malý gapík. Tady hezky zalehnout, protože vítr tady je docela hustý. Tak jo, že jsme na další pěkný sekci. Tady jezdím pravou variantu, vidíte, že jich tady je víc, ale ta pak vede na takové hezký zatáčky. Ale nejdřív se musím tady poprat s dost technickým výjezdem. Takže kdo nepřehodí, je v háji. Tak. Tak teďka krátká pauza na vydechání, přece jenom ten trail je takovej docela po rovině, ale i tak je super zábavný. Každopádně něco k těm mým plánům na tuhletu sezónu. Určitě bych chtěl zase závodit na všech svěťácích, i když letos se jedná spíš o takovou evropskou sérii, tím, že se žádný závod nejede mimo evropský kontinent. Pro mě to je vlastně spíš výhoda, nicméně přijde mi to škoda, že když už je to svěťák, že to neudělají třeba někde v Kanadě nebo na Zélandu, jak to vždycky bývalo. Necháme se překvapit, jak to bude na další roky. No a vzhledem k tomu, že jsem loni dodělal vejšku, tak se soustředím na kolo a na ježdění profesionálně, takže tím víc budu rád za každý váš like, koment nebo odběr, protože nebudeme si lhát, v dnešní době je to hodně i o těch číslech, ať už je to YouTube, Instač nebo třeba TikTok, a prostě to není už jenom o těch výsledcích, takže budu rád za jakoukoliv vaší podporu. Sebou na tady to soustředko jsem si kromě svého nového gravelového kola vzal svoje zelený endurko. Je to takovej setup trošku víc dotrailová, je tam vzduchový tlumák, jenom 155 zdvihu vzadu, vepředu 170, ale je to vlastně takový trošku víc kolo i na šlapání, než jenom na jízdu z kopce oproti mý Fialce. No a na rok 2024 na tomhle kole bude pár změn. Samozřejmě budu mít nový rám, který bude podobný mému fialovému kolu, ale bude mít jinou barvu a bude trošku speciální, takže na Dream Buildový video se určitě těšte někdy v průběhu příštích měsíců. No a bude tam i pár novinek, co se týče mých partnerů, nějaký nový komponenty, ať už
na mě nebo na kole, ale na to si budete muset taky ještě chvíli počkat, protože vždycky, než se to na ten nový rok všechno rozpohybuje, tak to chvilku trvá a přece jenom do začátku sezóny je ještě čas. Takže na tohle se určitě můžete těšit. A když jsem zmiňoval, že kolem a tím všem okolo se teďka snažím živit, tak pro vás to znamená určitě další videa. Doufejme, že kvalitnější z mojí strany. Budu na tom pořád makat a snažit se vám ať už dávat nějaký reporty ze závodů nebo z nějakého zákulisí, tipy nebo triky a tak dále. Takže na to se určitě těšte a sledujte tady ten kanál. A já teďka jdu pokračovat v trailu. Tak jo. Můžeme pokračovat. Dám rukavice. Teďka nás tady čeká pár skoků. Trochu je to mezi bodláčím a je tam bočák velký, takže je vždycky zajímavý, aby člověku nefouklo. Tyhle ty zatáčky jsou mega příjemný, mohli jste vidět v mém reelsku. Tak a tady už se dostáváme ke skoku. Tak to bylo v pohodě. A jakovej slepej odraz do kamenů. Tady opravdu nechcete mít žádný papíráky, pořádný DHčkový gumy. Jsou tady jak doma. Vždycky za horizont klopka. Mají to tady kluci krásně postavený. Tohle je radost projíždět. Takže trochu rogárna, když ono je to tady takový celý jedna velká rogárna. Tak, hop. Tady krásný skok za šutr. Moje oblíbená zatáčka. Nadjezd. A už nám tady vychází večerní sluníčko. Jsem málem nevybral. Ten prach je zrádnej. Ještě vpravo tady je fakt velká propast, takže nechceš tady spadnout. Stíháme před motorkářem a jedeme dál. Co zatím říkáte tady na pouštní kaktusový home trail? Vyměnili byste to za domácí hrabanku, anebo jste rádi, že máme hezký lesy a krásnou hlínu? Já teda musím říct, že takhle v lednu mě to docela baví, ale v létě teda miluju naše český traily. Tak, tady je takovej high speed section, hlavně žádný brzdy. A kdo chce, může šlapat. Jo, tady je taková takový jesíčko. Tak, lehký výjezd. Oh yes. Tak tohle je Gran Canaria. Teď je tady taková perfektní sekce, která vede těsně nad silnicí. A když si člověk počká na nějaký auto, tak si může dát race. Tak jo, jede nám auto, takže jdem na věc. První skok hezký
a tam to se nějak nechce. No nic, asi mě pouští, takže jedem. Bomby. Škoda. Už mě dohnalo trošku. Jo. Tady ty sekce jsou mega zábavný. Skok. A jedem. Tady auta nejezdí. Hezky dolů. No a tohle už je takovej celkem placatý dojezd, takže doufám, že se vám novoroční videjko líbilo. Já jsem si to natáčení užil a budu se na vás těšit u dalšího videjka. Yeah, boy. Tak jo, to bylo pro dnešek všechno. Díky za sledování a můžu vám prozradit, že sem za mnou dorazí jeden český jezdec, který ho určitě znáte, takže myslím si, že tam švihneme nějaký videjko i s ním. Těším se na to a uvidíme se zase někdy. Čus.